Dobrý den, dámy a pánové, v dnešním videu dám Max Tier na Surge. A taky jsem dal, ještě mimochodem jsem dal Max Tier na Bowa, takže teď vám tady hodím za chvíli záznam. A jo, takže my jdeme na to, tady ještě máte toho Bowa, tu moji reakci na to a jo, jdeme pak na push se Surgem. Tak jdeme na to. Je to tady snad, yes, ty pí... Jupi, je to tady, one with nature. Já nemám, no ok, nevadí, já nemám ty zvuky, ale je to tam, Bo Prestige. Tato animace total. One with nature. Takže já už jsem to společně s mým kamarádem Gimpym. Pozdrav. Čau. OK. No, tak by to nějak popsal. Ty vole, ten Dynamite. Ten Dynamite je Sigma, no a to ostatní ne. To je styl. Po 5 minutách se dostaneme v první hře, no, tak to tady ještě budeme na léto. To je styl. Se mi to zmrdne. Nesej mu, vole, pít. No tak nesej mi, dobře. 9, 8. Prosím, nechte mě žít, já točím video. 6-7. No ty vole. Vystartovali Dement. Jo, on tam je počkat a počkat. Dobrý, tak ne, tak dobře, není to dobrý. Tak je to dobrý. Showdown, ok. Kenji, no dobrý, takhle, ne, počkej. Dobrý, druhý Kenji. Ale jsem tam spavnul Kenjiho, já jsem tam dal ten stín. Ale já jsem se rozhodl, že si dám někoho, abych ti fakt pomohl, jako giganticky dobře umím. Jseš ready? Dej to, ty vole, já nemám úplně... Jenom. No a tak tady na tebe vyleze bula, co ty? No nevadí. Skibidi Alžbětko. To je kokotina, ty... Dejme tomu. Bývám poslední na páté. Jsem na doma divný hrát, když se nejdu vrátit spát. Ty vidím tebe, když pátky. Když se nejdu vrátit spát, ty vidím tebe, když pátky. Kde je ta svině? Už je tady ta svině. Skýta. Já ti dostanu takovou bombu. No já nevím, už není. V nevíčku. Hezky. Ty vole, konečně jsme objevili někoho, za koho Gimpy umí. No. A řekni mi, jak mám dát tady to. Skočit na něj, takhle. Ne, vole, ona mě dá tak. Ne! Počkej. Kdo má větší damage? Já, ale on málo, vole, kde jsi to nabral? Dobrý. Tak teďkon musím full focus. Lidi, omlouvám se, že možná teďkon budem kempit. No ty vole. Nezapomeň na to, že budeš fajtit. Utíkej daleko. Dobrý, počkat. Kabum. Bro, si myslíš, že je táv lidi? Drž hubu. Cože? Říkáš něco? Já se klidně sadím, vole, že on tam stejně víc bude slyšet Gimpy než já, ty vole. No ty vole. Já chápu, že z deprese země můžou být velký. Jestli myslíš to, tak to je notebook, který už ubírá, páče. Zaplej už přesně 49 hodin.
Myslím si, že bych na něm za chvilku mohl jít dělat vajíčka. To bych se svým starým notebookem už mohl jít dělat i po 5. Tep! Je to jaká... Neberte si z Gimpyho příklad, prosím, je to kokot. Já to budu chodit, tak to největší NPCčko. Lidi, vymyslel jsem skvělou taktiku na pušování, ty tady to vám určitě bude fungovat. Vemte si kamaráda, který zpívá. Ta taktika. Ne, kempit v křoví. No. Už jen 7 sekund. Už jen 6 sekund. Tak. Máš jedinou možnost. A to je zdrhat. Dobrý, no, ještě to nemám. No, ale to je poslední kolo, to je dobrý, to máme výhru. Mám nervy jak MG Fitman. Teď jsem to zapl, už mám nervy. Já zkouším hrát se zavřenýma očima, tak sorry. Kámo, Ne, dobrý. já se divím, že ho ještě nenapadl nápad hrát nohou, ty vole. Aha, já zkouším na bednu. Ještě body bys neuměl zakytat, ty vole. Neumím zakytat. No ty vole. Dobrý, to už klidně zabijte. To dokážeš. Uděj ho, ale naděj ho. Dobrý, easy. Dobrý, to už nedáš, vole. Nevím, no. Dobrý, ale lidi, máme tu další Max Tier. Maxír. No, takže mám tu prestiž. Já dostávám docela dobrý title, bro. Ale buď rychlej. Blíží se. Prestiž. Tak, jak se ti líbí Maxír? Good. Tak já se loučím a čau. Čau. My se s Gimpym loučíme a čau.